Co tu vůbec nevidím? Takže on jako říkal, že Tomáš říkal, že když si bude nouze, nejhůř, tak se s ním nakraje, ale když se s ním nevokou. Dneska říkal, že se jede, má nějaký jsem to dobrý. Takže jsem taky ráda, že to nebere jenom... Hodná, to chvále! Na podobí. Eva bojuje jako o život. No, výborně.